Vzácná bytosti. Vítej u podcastu o józe, o meditaci, o tom, jak se vytváří jogové programy nebo jogové oblečení a také o mých dobrodružných cestách za znameními. Tato epizoda má 3 podčásti a její jednotící téma je změna stavu vědomí, čemuž se někdy říká meditace. Já raději budu používat právě to slovní spojení změna stavu vědomí, protože slovo meditace má na sobě hodně nánosů, které nám neslouží. V první části tohoto podcastu se řekneme, co to vlastně znamená změna stavu vědomí, jak k tomu dospívám já a jak to dělám tak, aby mě to bavilo, abych se na to těšila. Druhá část tohoto podcastu bude krátká vedená meditace, abychom si ukázali, jak to funguje. A třetí část tohoto podcastu bude o tom, jak souvisí změna stavu vědomí, proces koncentrace a stav meditace se sledováním znamení. Takže ta třetí část bude taková trošku kouzelná. Změna stavu vědomí znamená, že máme nějaký určitý stav vědomí, který používáme během dne, a to je takový ten stav, že se cítíme oddělení, což je přirozené. Já cítím, protože mám kůži a jsem ohraničená, že jsem nějakým způsobem oddělená od toho, co je okolo mě. Změna stavu vědomí znamená, že skrze toto prohlédnu, ale ne svým rozumem, ne tím, že si tady to poslechnu nebo načtu, ale tím, že to skutečně prožiju nebo eventuálně budu prožívat kontinuálně. A ta změna stavu vědomí znamená, že už si nepřipadám jako oddělená bublinka, to znamená já a ty jsme rozdílný, odlišný. Ale vnímám, že je to všechno fluidní, že je to všechno propustné a že se to všechno neskutečně silně ovlivňuje. To je změna stavu vědomí a to je také meditace. A jak věřím, to je ten důvod, proč nás meditace, tento stav, tolik láká. Ohledně meditace existuje spoustu nedorozumění a je to škoda. Obzvláště ty jogínské meditace nebo to slovo v jogové filozofii neznamená činnost, takové to, že si sednu do pohodlného skříženého sedu a takzvaně medituji, ale znamená to stav vědomí, proto o něm takhle mluvím. V buddhismu se to pokládá právě za tu činnost a proto se tomu takhle říká. Ale toto slovíčkaření je úplně vedlejší. Je úplně jedno, jestli tomu budeme říkat, že se koncentrujeme na přítomnost, anebo jestli tomu budeme říkat, že meditujeme. Důležité je, že tělem pochopíme, o co nám tady vlastně jde a o co tu běží. O ten změněný stav vědomí, který je transcendentální, to znamená sebe přesahující, překračující. A to, když říkám, tak se právě vztahuju k tomu, co už jsem zmiňovala. To, že překročím sebe do poznatku a prožitku, že neexistuje žádná oddělenost. Nakousla jsem slovo oddělenost. To je to, jak se prožíváme odděleně a je to v pořádku. To je důležitý výchozí bod, že teď si nebudu říkat, teď se donutím se vnímat, jako že jsem v jednotě tamhle s tím pánem, který mi je extrémně nesympatický. O to vůbec nejde. Zažila jsem takovéhle přístupy a já myslím, že vedou hlavně k frustraci a k napětí a to je to poslední, co bychom v životě chtěli. Ta oddělenost má svůj důvod, svůj hluboký důvod a je vlastně posvátná, protože to díky ní se tady spolu můžeme povídat a hrát si. A to mě dovádí k tomu tématu ego. A ego je bohužel další velmi zatížený pojem a je to škoda. Pojďme ego a teď necháme psychologické slovíčkaření také stranou, protože já jsem studovala psychologii a vím, že spoustu lidí by mě mohlo chytit za slovo, jaký je rozdíl mezi ego, charakter, identita a tak dále. Pojďme se k egu vztahovat jako k něčemu, co mi dává pocit té oddělenosti, kterou jsme tady zmiňovali. Ego je tím pádem referenční bod. To znamená, představím si, že z toho bodu se vztahuju ke svému světu. A to je ten jediný důvod, proč tady ego je. A to je úžasné, když si to přece představíme, že díky tomu můžeme vytvářet víc. Díky tomu probíhá vývoj. Protože pnutí mezi tím, co se zdá jako já, a tím, co se zdá jako venku, to vytváří pohyb. A to vytváří tím pádem i vývoj.
Takže je to posvátné, protože princip vesmíru je neustálý nekončící pohyb díky pnutí těchto polarit tím, co je na jedné straně, na druhé straně, to, co se zdá oddělené. Takže pojďme na to ego být trošku víc laskavý. Tady nejde o nějakou sobeckost, protože jakmile toto prožijeme, jakmile budeme častěji prožívat stavy meditace, tak tím více budeme dostávat do toho bodu, že o nás vlastně vůbec nejde. Že jsme prostředníci života, že když se odevzdáme právě tomuto poslání, že zprostředkováváme život a pohyb a vývoj, tak tím méně budeme mít chuť něco hromadit a něco si jako syslit pro sebe a tím více přirozené bude ten tok a proud povolovat, uvolňovat a nebát se toho, že něco bych ztratila. Ale toto se nedá vzít tady z toho konce. Zase setkala jsem se s lidmi, kteří to z tohohle konce brali. To znamená, já se rozhodnu nebýt sobecká. A teď všechno rozdám a budu chudá. Třeba například. Schválně přeháním, abychom si na tom příkladu ukázali, že odtud, podle mě, cesta nevede. Protože to musí jít zevnitř. To nemůže být na základě racionálního rozhodnutí a nějakého konstruktu toho, že například vlastnit věci je něco špatného. Protože jakmile už vycházím z toho, že něco je takzvaně špatného, tak jsem zaseklá v té dualitě, v té oddělenosti. A jak z této oddělenosti, ještě k tomu většinou často velmi zaseklé oddělenosti, se mám dostat do stavu meditace, který je stav, změněný stav vědomí, kdy prožívám sebe jako součást jednoty, to znamená, necítím se oddělená. Takže tato nesobeckost přichází jako třešinka na dortu a je to něco, o čem vůbec potom nemusím přemýšlet. Prostě to tak je a vlastně to ani nesobeckostí nenazývám. Prostě je to můj přirozený stav. S tím ale, že jsem si vědomá, že to, že existuje můj referenční bod, ta iluze toho, že já jsem oddělená od ostatního, je důležitá a k udržení této iluze je také zapotřebí určitých věcí, jako se například najíst, vyspat a tak dále. Tomuto často přikládáme malou váhu, ale přitom na tom tolik záleží právě proto, abychom si uchovali naživu to, co se jeví jako oddělená bublinka, to, co se jeví jako já. Takže vnímáte ten krásný paradox. Paradox je spojení dvou zdánlivě neslučitelných věcí, dvou polarit. A když polaritu vezmete a dáte ji do takového, do takové bublinky jednoty, když to tak představíme laicky, tak to spojení je právě ta nejvyšší moudrost, protože vždy, když se něco spojuje, neodděluje, tak se dostáváme k tomu prapůvodu, k té prapůvodní energii. No a ten paradox, když to shrnu, spočívá v tom, že stav meditace je stav, kdy vnímám, že nejsem vlastně oddělená, i když se to tak zdá, ale zároveň to není žádný boj proti iluzi této oddělenosti. Ale zároveň to není žádný boj proti tomu, čemu říkáme ego, já, to vnímání, že já nejsem ty. To není boj, to je hluboká poklona vůči vesmírnému řádu, který umožňuje obojí. Umožňuje to, že si spolu můžeme povídat, to znamená, že já jsem tady takzvaně oddělená od vás, ale zároveň mohu v tu chvíli prožívat stav meditace. A zároveň do hloubky své duše a bytosti vnímat právě tu neoddělenost, tu jednotu. Takhle jsem se pozastavila právě nad tím, čemu říkáme ego, z toho důvodu, že jak z vlastní zkušenosti cítím, nám neslouží vyjít do boje proti egu, proti egoismu, proti sobectví, tomu, co se zdá jako sobectví. Ale naopak, tolik se uvolnit ve svém těle, tolik do sebe vpustit pránu, energii, lásku, to jedno, jak tomu budeme říkat, abychom cítili, že to skrze nás plyne, že to skrze tu kůži plyne tam i zpátky a prociťovat tuto jednotu právě skrze svůj referenční bod. Další nedorozumění ohledně meditace je, že meditace znamená si sednout do pohodlného skříženého sedu a takzvaně zastavovat myšlenky. Ano, v jogové filozofii se říká yoga chittavritti nirodha, což zní tak jako velmi nabubřela v sanskrtu,
A znamená to, že yoga zastavuje změny stavu mysli. A že tím pádem, když prožíváme svůj každý den a vnímáme, že skrze tu mysl jedou ty myšlenky jako vlaky, tak to chceme zastavit. A teď si představte rozjetý vlak a vy si sednete a dáte před ten vlak strom, obrovský strom. Tak takhle se zhruba cítí meditace, potom ten vlak samozřejmě toho stromu narazí, vy si umíte představit, jak to teda, co to všechno způsobí. A tak to přesně funguje meditace v tomhle stylu, že si teď teda sednu a teď zastavím ty myšlenky. Tím stromem, tak to znamená, že co většinou vznikne, velká frustrace a hlavní to, co nechceme, je, ne, tak já neumím meditovat, mně to nejde. Taková velká škoda. Jenom protože jsme nenašli způsob, který je ten můj, ten vlídný, ten laskavý a pozor, tady důležité slovo, ten, co mě baví, láká, volá, na ten, na který se nemohu dočkat. A když už se takhle o meditaci povídáme a už začínáme možná vnímat, jaký obrovský dopad může mít změna stavu vědomí na náš život, na kouzla, na splněná přání, na lásku, na to nejkrásnější, co si umíte představit v životě, tak by bylo opravdu legrační se na ten proces netěšit. To je jako kdybyste se netěšili, že vás čeká načechraný jahodový dort se šlehačkou, který milujete. Je to jako kdybyste se netěšili na sobotní letní odpoledne, kdy se jenom procházíte v těch nejkrásnějších, nejpohodlnějších šatech po parku se svým milovaným mužem nebo se svou milovanou ženou, s dětmi, s mazlíčky a všechno je krásné a ptáci zpívají. To je jako kdybyste se na toto netěšili a říkali, ale ne, mně to prostě nejde, to není pro mě. A nebo tak jo, teda, já to teda budu dělat, když všichni říkají, že to tak zdravé, tak já to teda budu dělat, ale jako nechce se mi, musím se donutit. Takže jak doufám, mohli bychom tady společně v sobě naladit stav nebo takovou víru, možná dokonce i přesvědčení, že meditace může být něco zábavného, neuvěřitelného, dechberoucího a něco, co trvale mění kvalitu prožívání našeho života. No a jak tedy na to, aby mě to bavilo? Jak tedy na to, když ne, si sednout do pohodlného skříženého sedu a nutit, aby se mi zastavily myšlenky? Existuje několik způsobů. Já nejdřív řeknu takové ty populární, co teď frčí ve světě, a potom řeknu to, jak to používám já. Takový nejčastější, nejdoporučovanější způsob procesu koncentrace nebo meditace, zase prosím, nebudeme se chytat za slovo, teď to budu zaměňovat, ta slova. Mám zkrátka na mysli proces změny stavu vědomí. Jeden z častých těchto procesů je koncentrace na něco, co je v přítomnosti. Říká se, že lehčí je se nejprve koncentrovat na něco, co je mimo mě, například na obraz, to znamená jantru nebo mandalu, na zvuk, na nějakou mantru nebo na plamen svíčky. V druhé fázi je možné se koncentrovat na něco, co se odehrává ve mně. Dech. Všechno to jsou věci, které jsou tady v přítomnosti a všechno je to proto, aby nás do té přítomnosti vtáhlo. A tady rovnou si dovolím ten svůj vstup nebo svůj přístup a to je, že co mě má vtáhnout do přítomnosti, abych ji opravdu skutečně do hloubky vnímala. Aby moje mysl byla přirozeně prázdná, ne, že jsem zastavila vlak myšlenek stromem, ale že ta mysl je tak fascinovaná tou přítomností, že se do ní ponoří a splyne s ní. Splyne, to znamená, mizí právě ten rozdíl mezi já a to, co pozoruju, ale já se stávám tím procesem pozorování. Takže vlastně existuje jenom ta dlouhá vlna, nic jiného, žádná oddělenost. Co to je pro vás? Pro mě to musí být něco, co mě opravdu vezme dech, nebo naopak mě naplní dechem. A pro mě to jsou znamení, protože já tam potřebuji cítit ten přesah ode mě pryč. Pokud bych pozorovala jantru, a teď opravdu nic proti tomu způsobu, mnohým lidem to funguje, říkám čistě ze své zkušenosti, je, že když bych pozorovala například jantru mandalu, která by mě se mnou nehýbla, která by mě neoslovila, že by to byl jenom obraz, tak vlastně bych, jak se cítím já, podporovala tu oddělenost. To znamená, tady je ta jantra a to jsem já. A já nejsem ta jantra.
Ale co chci teda být? Tak možná, kdyby to byla Janta, která by mě opravdu rozhýbala a naplnila tím životem, protože ten život nás může spojit. To je ten spojovací článek, ten dech, ta prána, to je právě to, co probíhá mezi námi, není to vidět a co nás spojuje. Tak to já potřebuju v sobě uctit, abych se dostala na tu vlnu té jednoty. No a například pro mě to zkrátka ta jantra nebo dokonce i mantra nebývá. Pro mě to prostě nebývají takové ty běžné jogínské věci, když prosím, nikomu to neříkejte. Pro mě to bývá to, co mě naplní srdce láskou a prohloubí mi to dech samo o sobě. Samozřejmě zase hluboce respektuji, pokud to s vámi nebude rezonovat, proto jsem zdůrazňovala, že to je moje pojetí a sdílím to s vámi a je to pro mě velmi intimní z toho důvodu, že možná tam někde je taky člověk, který to má podobně jako já, který to potřebuje cítit tady tím způsobem. A ta rezonance, která vznikne, může dát zrod novým věcem skrze toho člověka, který tady tomu naslouchá. Takže jsme si řekli, jakým způsobem se často medituje nebo koncentruje. Je to ta koncentrace na přítomnost, buď to na něco, co je mimo mě, nebo na něco, co je uvnitř mě, nebo ve mně. Další způsob, jakým se koncentruje na přítomnost, je pohyb. Říká se, že pro velmi, velmi nějakou nepozornou, roztěkanou mysl je koncentrace na pohyb velmi blahodárná, protože se posouvá v tom chaotickém pohybu, se posouvá střed toho vnímání já z mysli, dejme tomu, představte si z hlavy, směrem dolů do srdce. To znamená, tam už dochází k tomu posunu toho škatulkování, třídění, potřebuju tomu rozumět, do srdce jenom to vnímám. To je ten posun z hlavy do srdce. Takže koncentrace na pohyb, zase existují různé techniky, různé takové klepání, ty ošovy meditace, existuje taneční meditace, máme to v repertoáru, v Yoga Life, Happy Life, protože já tyto techniky mám ráda. Ty, které zahrdují pohyb, protože, jak říkám, hluboce věřím a všude kolem sebe pozoruji, že princip vesmíru je nekonečný pohyb a my, když se do toho pohybu připojíme i na té fyzické úrovni, tak vlastně podporujeme to splynutí s proudem vesmíru nebo s proudem prány. Potom existují různé meditace, ty buddhistické, jako vypasána, to jsou ty meditace, kdy se mlčí a dochází k hluboké introspekci a tak dále a tak dále. Prostě existuje spoustu přístupů k tomu, jak dosahovat tohoto stavu, transcendentálního stavu a jakým způsobem se koncentrovat na přítomnost. Takže když se to tak shrneme, tak takové to jednotící, co je tady pro nás důležité, je ta koncentrace nebo hluboké ponoření do přítomnosti a změna stavu vědomí z toho, že vnímám, že jsem já oddělená od všeho ostatního k tomu, že vnímám, že je všechno v jednotě a až do té fáze, kdy vnímám, že vlastně nic neexistuje. Další věc, kterou jsem tady chtěla zmínit a se kterou se často setkávám, je, že lidé berou stav meditace nebo ten prožitek meditace velmi vážně a i vůbec tu činnost té koncentrace berou velmi vážně. Zase z mojeho hlediska vážnost jako taková mi málo kdy slouží. Nebudu říkat nikdy, protože samozřejmě nikdy není nikdy, vždycky jsou nějaké kontexty, kdy například vážnost může být velmi prospěšná, ale celkově, když se podívám na vůbec jógu a na procesy meditace nebo koncentrace, tak málo kdy mě posune dál k tomuto prožitku jednoty právě tato vážnost, že to beru vážně. To znamená, je nějaká meditace, teď už vlastně vnímám, jako, že meditace je mimo mě, že to nějaký jako, že vlastně nevím, co to je, ale je to mimo mě. A k tomu já se mám jako nějak dobelhat teda. A pak teda to bude wow, pak budu hustá a pak prostě ze mě si všichni sednou na zadek například, protože to tak hrozně vážné a tak hrozně důležité. Tak, schválně říkám to slovo hrozně, já vím, že se to nemá používat v češtině, ale tady jsem cítila, že to je na místě. Takže když už si uvědomíme, že za prvé meditace není mimo mě, ale že to jsem já, že tady nejsem proto, abych dosáhla osvícení, ale já už osvícená, všichni už osvícení jsme, protože jsme
ze světla, jsme z té jednoty, že už to všechno je a že stačí jenom to prohlédnout. A jak to prohlédnout? V tom hlubokém uvolnění. A je uvolnění vážné? Otázka. To je spíš otázka pro vás, pro takové zamyšlení, takovou lehkou kontemplaci. A můj učitel, když jsem úplně začínala s jogou před 11 lety v roce 2010, řekl nádhernou věc. On řekl, je zpěv ptáků vážný? No a se mnou to samozřejmě velmi zarezonovalo, protože nikdy mi nedělalo dobře, když jsem byla ve společnosti lidí, kteří brali něco příliš vážně a tím pádem se tak trošku jako oddělovali od všech ostatních, kteří to třeba nedělali, to, co jsme zrovna dělali my. Takže když to ten můj učitel řekl, je zpěv ptáků vážný, je hra dětí vážná, je zastavení a jenom pozorování větru, je to vážné? Já necítím třeba, že to vážné, já v tom cítím hlubokou lehkost. A teď zase se mi velmi líbí ten paradox, který jsem teď řekla, hlubokou, to znamená něco jako dolů, a lehkost směrem nahoru, to znamená zase paradox, jednota. Cítím v tom lehkost, cítím v tom radost a necítím v tom vážnost. A proč to říkám tohle? Je, protože když to trošku odvážníme, to téma, tak to bude přístupnější. Protože je to takový často koncept, který vypadá, že mohou dělat jenom jogíni v Indii, nebo že se musíte zavřít na měsíc do ášrámu a pít jenom mléko. Prostě na tom nezáleží. Nebo na tom může záležet, ale také nemusí. Důležité je, že když to odvážníme, tak možná se nám stane ještě dneska, že prožijeme stav meditace a že ho budeme prožívat dál a že si ho budeme vědomi více a více a dokonce i v těch momentech, kdy ho zrovna nepoužíváme, neprožíváme. V těch momentech, kdy se cítíme odděleně a něco nám například vadí a najednou si vzpomeneme, ale to je jenom já jako referenční bod, vlastně o nic nejde. A toto mně například slouží v životě, kdy mi jde o vývoj vesmíru skrze mě, kdy si připadám jako služebník, nebo jako anglicky je to takové krásné slovo vessel, to znamená ten prostředník, prostředek vesmíru. No a ještě jsem chtěla zmínit takovou trošku ošemetnou záležitost, a to je, protože já jsem cestovala po celém světě, žila jsem on and off, to znamená tam i zpátky, jo, ne v kuse, ale dohromady téměř rok v Mexiku, v takové té části neturistické, to znamená v takovém tom opravdovém Mexiku, a setkala jsem se spoustou lidí, kteří často brali drogy právě proto, aby se jim změnil stav vědomí. A samozřejmě mi ty drogy byly nabídnuty a já jsem se zamyslela, protože já nechci nikdy nic odsuzovat a priori. To znamená, říká se, že drogy jsou špatné, tak to nebudu zkoušet. A já se vždycky zeptám té hluboké moudrosti, která není moje, ale na kterou jsme všichni napojeni. Mám to udělat nebo ne? A mně přišla jasná odpověď. Pokud to uděláš, tak to prožiješ teď během chvilinky. Prostě ta pilulka tě tam vezme. Ale pokud to neuděláš a pokud půjdeš krůček po krůčku poctivě, budeš měnit svůj stav vědomí, tak se do toho, kam tak všichni moc chtějí kvůli drogám, díky drogám se dostat a dostávají se tam díky drogám, tak ty se tam dostaneš sama, bez té pilulky a už nikdy nepadneš dolů. Nebo takhle, samozřejmě propady vždycky existují, ale ten propad už není tak stálý a hluboký a drastický a vždy tam je to vědomí toho, co je ta skutečnost. Takže já nejsem fanda drog, právě kvůli tomu, že to je taková ta rychlá cesta k tomu, co můžeme prožívat sami, to znamená nezávisle. Pro mě nejdůležitější ta nezávislost. Já nemám ráda, když jsem závislá na někom nebo na něčem, k tomu, abych se cítila nějak. Vnímáte, co chci říct, to znamená, vezmu si pilulku a budu mít transcendentální prožitek setkání s Bohem. No ale to je přece závislost na té pilulce, tak když to nedokážu udělat sama, tak k čemu to je? A proto já jsem tedy, když se vrátím do toho příběhu, tak já jsem tehdy řekla ne. A nevzala, neskusila jsem si to a naopak jsem se ještě více ponořila do toho, co mě volalo. Znamení, meditace, yoga.
A v dnešní době se často setkávám s tím, že mi lidé říkají, ty vypadáš jako, že jsi na drogách, pořád. Dokonce mi jeden kamarád řekl, že když mě poznal, takže si byl jistý, že jsem na kokainu, protože to nebylo možné. Ale že potom se říkala, že kdyby na to jako vzala ty peníze, aby pořád byla na kokainu. A když mi to vyprávěl, tak já jsem dostala záchvat smíchu, protože mně to nepřipadá, že jsem na kokainu. Že já sama sobě, nebo když se jako zaměřím na sebe, jak se vnímám, tak si připadám úplně normální. Ale z pohledu toho člověka, který právě potřebuje, dejme tomu, nějakou tu drogu, aby se dostal do nějakého úrovně, tak to já, tak vypadám já, že jsem na drogách. Takže to je jenom taková zpětná vazba, která se ke mně teď často dostává a která je pro mě legrační, ale zároveň za ní jsem velmi hluboce vděčná, protože tak trošku potvrzuje to moje dávné rozhodnutí, že nebudu závislá na pilulkách ani na něčem jiném, abych prožívala stav meditace. Dokonce nechci být ani závislá na procesu koncentrace. A to je ono. To je, teď jsem řekla něco, co je pro mě wow, protože to právě tak trošku koliduje s tím, jak se meditace učí v dnešní době. To znamená, musí si sednout, musí zastavit svoje myšlenky. A to je také závislost. Tak jako, co musím dělat, co musím dělat. Ale já přece jsem, já jsem. Já jsem ta jednota a já už to vím. Já si to akorát jenom někdy neuvědomuju, někdy na to prostě zapomenu. Když mě tady někdo třeba prostě pošťouchne, tak chvilku zapomenu na to, že jsme vlastně jednota, trošku tady zašermuju nebo se zachechtám s někým, ale pak se zase vracím do toho, co je pro mě přirozené, ten stav jednoty. Jednota, svoboda, to možná zní trošku jako klišé. A je to kvůli tomu, že to je tak hodně omílané v dnešní době a každý vám to ofackuje o hlavu za každým rohem. Proto se to stává takovým trošku nepříjemným tématem, ale je to škoda, protože jakmile to prožijete skrze tělo, ne protože jste si to někde přečetli nebo vám to někdo řekl, ale máte ten hluboký prožitek v sobě, té moudrosti vlastní, tak to budou nejen slova, které jsou opakována, ale stane se to, jak doufám, součástí toho, kdo jste, toho, jak dýcháte, toho, jak nesete vlastní tělo. Tak já se dostávám na konec této první teoretické části našeho podcastu o změně stavu vědomí. A v druhé části nás čeká krátká vedená praktická ukázka toho, jak můžeme měnit stav vědomí. A ve třetí části bych s vámi ráda sdílela ten svůj přístup toho, jak sleduji znamení a jak souvisí znamení s jednotou, s prožitkem svobody a vůbec se stavem meditace.